Čau lidi, dneska máme 24.12.2012. Co to znamená? Takže za prvý jsme přežili konec světa, za druhý... Jo, jsou Vánoce. No a než vám popřeju šťastný a veselý, tak bych vám chtěl něco strašně důležitýho říct, co mám na srdci. Chápu, že atmosféru Vánoc vytváří třeba ta výzdoba... Ne, proč se nefachá? Dále pak cukroví, dárky a taky hlavně vánoční stromeček. What the fuck? Jestli budu mít tenhle ten stromeček, tak tam moc dárku nenajdu. No a pak samozřejmě taky jídlo. Spousta jídla. Ale co já na Vánocích strašně miluju, jsou ty krásný vztahy mezi lidma. Jasně, když pominu pár těch vypatlaných hlav, který se mě v centru snažili zbít, nebo to autobusáka, co mi zavřel dveře přesně před nosem. Ještě se mi ten tak smál tyhle přes zrcátko, když jsem ho u dveří ještě prosil na kolenou, jestli by mi neotevřel, a on si ještě odjíždí. Příští zastávka, Dílka, Šárka, wow! No, ale víceméně jsou na sebe ty lidi v celku jako hodně hodný. Jenže nezapomínejte, hodní lidi nenajdete v tom virtuálním světě. Tam jsou všichni přetváření, vytvářejí si falešní jména, falešní přezdívky. To není ten pravý svět. Tak zkuste dneska aspoň jednou nezapnout ten Minecraft. O, radši nezapínejte celý Steam. No a pak zvedněte svůj zadek od toho kompu a jděte mezi lidi. Zkuste si užívat ten reálný svět, ne to, že tamhle si stavíte vánoční stromeček v Minecraftu. Pojďte ohodnotit ten váš, co máte doma. Zkuste to tak udělat aspoň jednou v roce. Chci vám strašně moc popřát krásný a veselý Vánoce, ať je strávíte jakkoliv, ať je strávíte s kýmkoliv, ať je strávíte... jsem zkazil. Prostě si ty Vánoce užijte a buďte na sebe hodný a buďte šťastný a veselý. Někdy příště zase se mějte a čau a ať máte bohatýho Ježíška.